Ahoj lidi, zdravím vás, Adele neschválili insolvenci, sere mě to, ale sere mě ještě jedna věc. Jedna slečna tady, paní, taky tý růžový masce, která tady prostě hází špínu, kritizuje, ty vole, vyčítá lidem, jaký jsou, jak vypadají a tak dále, dělá reakce na lidi, prostě úplně nejvíc, nejsilnější, ty vole, ženská zde na celém YouTube. Ale mě naštvala tím. Já jsem na ní udělal nějakou reakci. Jdeme se podívat jakou. Tady jsem na ní udělal video Zhrzená ponožka vypráví příběh. A Vladěna, ta, která nejvíc kritizuje, ta, která prostě úplně všechny dehonestuje, jaký jsou dementi, blbci z TikToku a tak dále, neunesla jakýsi názor na sebe samou. Jo? Já to nechápu. Já vám pustím tady úryvek trošičku, jo? Abyste viděli, jakoby, co jí docela naštvalo. Pustíme si to. To je to moje video, jo? Zhrzená Vladěna versus Virgo. Čepici přece asi neměla, evidentně. Znamená, že strupatý šváb dneska dostal takovou tu pomyslnou. Strupatý šváb, ale ty jsi předtím byla normálně, fakt přijdeš úplně druhá Red Foxka. Chceš zaujmout, jsi prostě toxická, jsi hnusná, Vladino. Já nechápu proč. Dřív jsi byla dobrá, dalo se na tebe koukat, ale tohle už jsou prostě hovna a sračky. Nedej bože to, co vydáváš tam do svých příspěvků, ty fotky hnusný a takhle. OK, je to Adela, ale je to nechutný. Jo. Takže to je třeba úryvek, kdy jsem trošičku vyčetl Vladěně něco, prostě co se mi absolutně nelíbí. Je to hnus, ty příspěvky, co tam vydává, ty fotky, za mě je to výsměch. Ona se směje člověku, který nějakým způsobem vypadá, ale Vladěna sama pod maskou, která se neukáže, prostě největší hrdinka, tady kritizuje člověka podle vzhledu třeba, jo. A jak se zachovala naše Vladěnka? Když viděla moje video, ona samozřejmě tam nenapsala komentář, asi dala možná dislike nebo takhle. Jak se zachoval člověk, který kritizuje ostatní lidi tady? Jak se asi zachovala? Nesnesla kritiku a René šel na Instagramu, do bloku, prostě, jak kdyby byla Adela. Jak malý děcko, jak prostě zhrzená Adela, něco se jí nelíbí, tak prostě jdeš do bloku, jo. Já vám tady pustím nějaký úryvek od Fededa, to se mi líbilo. To je hezký. Zase se musím šopnout trošičku, protože Feded je nahoře. Ale já vám to pustím, jak to asi probíhá, jo. Já vznesl nějakou kritiku vůči Vladěně, která kritizuje neustále, která prostě si honí čísla tady na lidech, dementek z TikToku. Já si připadám jako TikToker, pořád jsem TikToker, i když točím teďko na YouTube. Tak Vladěnka neunesla kritiku od takového lobotoma a zablokovala ho. Ale já to možná zvětším trošičku, sebe šoupnu dolů a pustíme si to, jak to asi vypadalo u Vladěnky. Ale on je očividně ještě zlej debil. Správně. Zlej debil je úplně na hovno. Správně. To je fakt špatně. Správně. Je to špatně, no, tak ona prostě nějakým způsobem takhle prostě žije a jí ten svět jakoby vyhovuje, no. Správně, takhle Vladěnce svět vyhovuje. Schovaná za maskou, pomlouvat, kritizovat, ale já nevím, taká malá Adelka. Áďo, nechceš se k tomu nějak vyjádřit nebo něco? Nechce. A aby se Vladěna vyjádřila, tak mě zablokovala. Ale čumte. Neřekneš jo, Adeo, řekni něco na svojí 2, Přece se 1. uráží hovno, přesně. A je pryč. Jo, standing ovation. Nebo tu konverzaci, co my jsme... A Vladěna je pryč. A Vladěna je pryč, jo. Vladěna prostě zablokuje. S něčím nesouhlasí, nesnese kritiku, zablokuje. Jo, jednoduchý. Člověk, který je schovaný pod maskou, ty vole. Nevím, co tam skrýváš, Vladěno. Co skrýváš pod tou maskou? Máš tam jebaky, máš tam nějakou jízvu, nebo máš jako vrásky, nebo jako, za co se stydíš? Za co se stydíš, Vladěno? Ty, která kritizuje, co teda tady furt nadá, já se nechci zastávat Adely, jo, ale strupatej šváb, vole, krpatej šváb, ty vole, Fredka a takhle, pomlouváš člověka na základě vzhledu.
Já se nechci zastávat Adely, jo. Adela vypadá tak, jak vypadá. Ale člověk, který se sám neukáže a tady dehonestuje nějakého člověka, který se za sebe nestydí. Adela streamovala kolikrát bez filtrů, co byla na té ubytovně, asi to nefungovalo, tak se mi to párkrát stalo. Ale jo, kritizuje člověka podle vzhledu. Člověk, který sám sebe neukáže. A vy to všechno žerete. Já to nechápu lidi. A když jej někdo skritizuje, tak ho prostě zablokuje a nebude se k tomu vyjádřovat, protože já jsem lobotom z TikToku, jo? Aby jsme si vyjasnili trošičku ten úvod. Nicméně, já se možná budu trošičku párkrát opakovat. Vítá vás teda ten nejopilejší, nejsvětější, nejprolhanější, nejubužáckejší, kanál a tak dále. Otevřte si plechovku a jdeme si mrknout na tu Adely insolvenci skrz tady Vladěnku. Ještě se můžu pořád dívat na její videa, takže napijem se a jdeme na to. Počkej, já se musím šoupnout nahoru, protože Vladěna mluví zase dole a mrkneme na ní. Já jsem si dneska chtěla vzít malou dovolenou. Říkala jsem si, hele, pondělí, to je můj den, kdy přijdu večer domů a budu jenom chillovat a nebudu do rána tady vytvářet nějaký píčoviny. Jenomže Vytváříš pořád píčoviny, třeba jestli zablokovala tady člověka, který se k tobě vyjádřil a nechceš to dál řešit, tak prostě ne, lobotom z TikToku, to by nesměla být na scéně Adela, která během jednoho jediného dne udělá takových dramat, že když to natočím zítra, tak jako těch dramat bylo hodně, jo, třeba ta insolvence, nebo tam ta pomoc od těch lidí, Virgo a tak dále, jo, jako bylo to hodně, já říkám, nestíhám, vy všichni čekáte na video, že uděláme reakci na strážce, já na to nemám prostě čas, nemám na to čas, sorry, omlouvám se. Tak už to prostě nebude aktuální, protože zítra se stane zase protože tahle zakuklená prostě paní jako mi přijde jako docela důležitější momentálně. něco dalšího. Je pravda, že jsem dneska poprvé málem za sebou tahala nohu, protože jsem měla pocit, že mi prdla cévka. Nenatočíš jeden jediný den a uteče ti tolik kontentu. A tak ty točíš jako pravidelně teďkon každý den, jako nic ti neuteklo, jako stihla z toho, tak jako v pohodě, jo, jako peníze máš, lováky máš, jako co chceš víc, no, jako asi seš ve sračkách a prostě musíš točit, jo. A třeba Adela jako dostane ten rozum a třeba to pochopí taky a třeba ty peníze taky jako začne točit, no. Peněz, prdele, srandy. Dost erektálního úvodu, jdeme rovnou na to. Co je vlastně tou nejaktuálnější novinkou Adela a insolvence. Já jsem tady v minulém videu měla takový malý proslov o tom, co má Adela za dluhy, že není součinná vůči vlastně té insolvenci, prostě, že porušuje absolutně všechny podmínky. Já tady dneska budu mít Jo, jako porušuje, neporušuje, jako je to absolutně uprdele, ona nic nemá, jako jí nemají co vzít, prostě Adele, jo. Fakt, jako, je to absolutně uprdele, ale zrychlíme si tě. Asi jako menší mentální breakdowny. Světe div se, Adele schválili insolvenci. Já to říkám. Boom, ty vole, no. Schválili insolvenci, a co jako? Co jsme čekali? Já jsem teda taky nečekal, že to schválí, ale jaký to schválili, taky to schválili, jo. Soudkyně si teďkon zažije peklo na facebookových skupinách. Věřím tomu, že jí budou lidi volat, otravovat soudkyni, ty vole, jako otravovali azylák, jako otravují úplně všichni, kde se Adela prostě myhne. Soudkyně teďkon zažije peklo. Soudkyně, já za to nemůžu, jo, za to můžou ty lidi, kteří prostě jsou absolutně v hajzlu z toho, z té Adely a žijou jenom Adelou a nedokážou pochopit, že paní soudkyně to schválila, jo. Já jsem zvědavý, jestli je nějaký debil, co jí fakt jako bude psát tyhle ty věci. Jako psali ty insolvenční správkyně a tak dále, jo, aby jsme se rozuměli. Furt, že ten krpatej šváb má prostě smlouvu s ďáblem. Krpatej šváb. Tvrdí ženská v masce, ty vole. Já si vezmu si masku a budu říkat, že jsi hnusná, slizká, ty vole, odporná, prostě ženská. Protože mám masku, můžu si to dovolit. Kdyby si tu masku neměla, co budeš tvrdit? Do píči, vole. Spadlo mi úplně všechno. Spadly mi sluchátka, spadly mi brýle. Ale Vladěno, kdyby si neměla tu masku, budeš taky takhle namachrovaná? Budeš tady machrovat krpatý šváb, Fredka a tak dále. Ne. Budeš dělat reakce na tyhle lidi. Já se těším, až tě odhalí. Cicero říkal, že to chvíli potrvá, ale věřím tomu, že tě Cicero odhalí. Co uděláš? Poserej se jako strážce a vypadneš z internetu. Vypadneš. Protože to, co si ty dovoluješ tady pod tou maskou v rámci anonymity,
je za mě docela dost jako drzí. Já se za sebe nestydím, jo? Já tady řeknu svůj názor, všichni znáte moji adresu, spousta lidí zná moje telefonní číslo, víte o mě úplně všechno. Mně to jedno, mě to nevadí. Já se za sebe nestydím, řeknu si svůj názor. Ale tady nějaký člověk v masce, schovaný, který tady bude machrovat a vyskakovat, nadávat, urážet lidi, jako já nevím, a vy to všechno žerete, jo? Žerete jí to, ale když se nad sebou zamyslíte, tak jako pravdu mám já, ale já jsem lobotom z TikToku a tohle je youtuberka a žádný lobotom na YouTube není, ani ty, co jí přitakávají, tady člověku v masce, jo? Tím se zase nezastávám Adély, je mi to jedno, vypadá tak, jak vypadá, vím, jak vypadá v reálu, tady technologia prostě zkresluje, já, když mám proti sobě to světlo, tak vypadám jinak než naživo, jo, naživo mám šedivý vlasy, teď je mám černý, ale nemám tu žádný filtry, bohužel na YouTube nebo tady v OBSku prostě filtry nejdou, nebo prostě jsem jenom dvouciferáček z TikToku, který nedokáže jakoby nastavit nic. To, co se vlastně zpočátku zdálo, že je absolutně nefér a lítali tady komentáře všude prostě po Facebooku, po různých skupinách, dokonce i na TikToku se to strašně. A hlavně to tam zveřejní, ty vole. Její fanoušci se domluví na tom, že se každý měsíc na tu insolvenci složí. To si dělají srandu, ta fakt má smlouvu s děblem. Jaký to mohlo projít, vole, to snad nemyslí vážně, já pracovala a byl s tím problém, neustále mi dávala najevo, že musím vydělávat bůh ví kolik, vole. Jo, tak prostě někdo má, někdo nemá, no, tak prostě soudkyně tě chtěla nasrat, přímo tebe, Vladěno, a proto točíš tuhle reakci. Strašně řešilo o tom, že tohle není fér. Jak je tohle možný, že to tý smradlavý Fredce zase prošlo? Ona to pro Adélu. Jo, smradlavá Fredka, říká tady, ty vole, načínčaná, ty vole, maska. Jo, ty vole. Byla si vedle ní, žila si vedle ní, viděla si ji, mluvila si s ní někdy. Já tohle nesnáším. Ať je Adéla jaká je, tak prostě tady člověk, který v životě prostě Adélu neviděl, tady o ní bude říkat, že je smradlavá Fredka. Jo, OK, jo, ty vole. Do pekla, vole, jste. A ty jsi to říkala, že půjdeš. Jako se to zdá. Naopak, co jsme to vlastně celý večer studovali, tak se to možná jeví jako ta toxická zrzená Vladěna. Já si Myslím si a domnívám se, že Vladěna má nějaký existenční problémy, má velikánský problémy. Myslím si to já, domnívám se, proto je taká hnusná. Dříve její videa byly dobrý, teď jsou absolutně fakt druhá Red Foxka. Strašný, nekoukatelný, hnusný. Horší varianta, která se mohla stát. Ve finále světe div se. Vem si Adélu. Prostě krpatej šváb, který nikdy neplatil to, co krpatý šváb, vole, zase tam musí dát tu fotečku, vole, musí to zveřejnit, musí to ukázat, jaká Adéla je. A že jí to všechny žerete, tyjo. Já tohle to nechápu. Vy jste tak hnusný, škodolíbí lidi, nechutný, že tady takýmu člověku, jako žerete tyhle ty moudra a hovna. OK, kdyby se o ní bavila jako o Adéle, jo, já to beru. Krpatý šváb musí pomlouvat a musí být hnusná. Ne. Mně se to nelíbí. V době, kdy Adéla vydělávala raketu z YouTube, v době, kdy Adéla prodala ten svůj byt v Bílině za 100 000, tak byla schopná platit aspoň nájem. Ve spoustě z těch bytů ale nechala dluhy. A to hlavně dluhy za energie nebo za nějaké věci, které prostě doplácet nechtěla. Ať už to teda bylo stržení kauce a doplatek nějaký škod, anebo právě nedoplatky za energie. Adéla taky není schopná zaplatit íčkový správkyni ten povinný poplatek, který je poměrně dost důležitý. Jak chce Adéla v pravidelných měsíčních splátkách dát dokupy 14 000 korun? A já ti to řeknu, Vladěnko. Jak? TikTok. Jakmile se Adéla bude snažit, jakože se asi bude muset snažit, za mě to není žádný problém prostě vyžebrat 14 000 měsíčně na tom TikToku. Stačí pravidelnost, stačí, aby ona tam seděla 4 hodiny denně. Ty lidi to naposílají, lidi jsou blbí a naposílají to. A myslím si, že já kdyby teď po roce něco začal jakože pravidelně streamovat, tak si myslím, že za ten měsíc taky těch 14 000 jakože v uvozovkách vyžebrám, protože jsme dementi z TikToku, jo. Ty zrovna teď, Vladěnko, na YouTube nestreamuješ, ale je tady spoustu YouTuberů, kteří zjistili, že je lepší streamovat, než vydávat videa. Nebudu je teď jmenovat, ale je jich spousta a radši streamujou, protože když streamujou, tak jim lidi můžou poslat donaty, jo. Což během videa, ano, samozřejmě, může vám tam někdo taky něco poslat, ale během toho livestreamu je to jakoby jednodušší pro vás
nad lidi z YouTube. Jo. Proto tady spousta youtuberů teďkon, bo reakčních kanálů streamuje a dělá reakce naživo, protože jsou bez práce, nemakají a potřebují love. A zjistili, že to je jednodušší způsob. Jo, co si budem, jako za mě TikTok, YouTube je to samý, akorát my jsme dementi a vy jste nad lidi. Jo, přiznej si jako to. podnikatelka neplatí zálohy na zdravotní a sociální. Adéla se zase nechala slyšet, že Já nevím, jak to takhle funguje, jako když máte invalidní důchod, jestli musí platit nebo nemusí. To fakt nevím, to fakt netuším, ale jakoby, co ti je do toho, jako, když ona bude platit íčkový správky, jak to říkáš ty, insolvencerka velikánská, tak jako už je mi v klidu. Já si myslím, že Adela jako kdyby zapla na 4 hodiny denně stream, každý den ve stejný čas, vyžebrá to jako hovno. žádný zálohy na zdravotní a sociální platit nemusí. Asi jakoby opravdu nemusí. Hele, v tom prvopočátku, když mi to holky poslali, nebo mi to začaly jakoby posílat lidi na Instagram, což já jsem třeba během 2 minut měla přes 60 zpráv, jako randal. Já jsem nevěděla, jakoby, která by Ty vole, nejžádanější ženská v celém vesmíru, v celé České republice, prostě Vladěnka, 60 zpráv, ty vole, za necelou hodinu, ty vole, 1 zprávu za minutu, ty vole. Adele, přiznal insolenci, Vladěnka, ty vole, úplně, juj, kočka, ty vole, já mám taky výběr, proto jsi sama, proto čekáš na chlapa, veď, ty vole. Ale já bych jako se s tebou fakt jako sešel, jo, jako... No, možná budu ten jediný, jako který by do toho šel, vole, protože se ti všichni budou bát, vole, protože jsi taková úplně rázná, vole, hrdinka největší tady, jako, proto si chlapa nenajdeš, no, proto tě možná ten chlap, jako, který jsem měla předtím, jako opustil, no, protože já jsem nejlepší, jo, okej. Okay. já jsem si v tu chvíli říkala, ty vole, to se muselo stát něco velkého, takže jsem to začala postupně rozklikávat. Jo. V ten první okamžik to bylo i pro mě To rozklikala těch 60 zpráv, ty vole, za hodinu, ty vole, a postupně si to rozklikávala. A ono to trvalo jako docela dlouho, než to rozklikala. Jak je možný, že jí schválili insolvenci? Na druhou stranu to Jako, mně to přijde jako já když jsem to viděl, mě to vyskočilo, já jsem se fakt tlemil, říkám, ty pičo, jako Adela to dostala tu insolvenci, to bude tolik lidí na stranách, ty. A je spousta lidí na stranách, jako. Ono je to jedno, jestli ji dostala nebo ne, jo. Otázka je, jak se k tomu Adela postaví. To ze mě ale dost rychle opadlo, a to hlavně po přečtení toho usnesení a hlavně potom, co mi to lidi, kteří tomu aspoň trošku rozumí, vysvětlili. Tohle to celé je taková jakoby Já se přiznám, já jsem bez mozek, dvouciferáček z TikToku, já tomu nerozumím. Rozumím tomu, že má dohromady poslat 14 000, což znamená 11 500 má poslat Adela, 2 500 jí máma. Jo. Takže Adela nemusí vyžebrat 14 000 měsíčně, ale 11 500 měsíčně. Sorry, jako... I když zaplatí prostě těch 100% z té insolence, tak ti nenaskakují úroky. Žádný úroky navíc nemá. Nemá ty exekuce, nemá tam různé věci další, jako za mě je to good job, jako Adelo, jestli tohle to nezaplatíš, tak seš prdeli, ale jako tobě je to jedno, když jsem říkal v tom videu, vole, kdy jsem řekl, že zařazená ponožka je jako vypráví příběh, jo. Tam lepší situace, než kdyby rozvedlo. Vlastně insolvenci neschválili a Adela by spadla do exekuce. Pokud by spadla do exekuce, tak je dost reálný, že by jí vlastně pro nemajetnost dost brzo zbavili dluhu. Tím pádem by tak nějak Ten dluh ti zůstane jako dlouho. Dluh ti zůstane dlouho, jo. Jako, já s tím zkušenosti nemám, ale mám blízké osoby, které s tím zkušenosti mají, jo. Nebudu jmenovat, ale jakoby táhne se to furt a furt mi volají lidi a jako říkají, a bydlí ta dotyčná osoba tady, nebo ne, jako, ale říkám, dotyčná osoba v tomhle bytě měla trvalé bydliště, dejme tomu před nějakýma 15 rokama a furt mi volají tady exekutoři, furt mi posílají dopisy a říkám, hele, nebydlí, nemá s tou osobou nic společného a tedy nikdo mě nenavštívil zatím. Stalo to, že by všechno shrábli ze stolu a Adela by byla výsledně bez dluhu. To znamená zastavení exekuce pro nemajetnost. K tomu může dojít tehdy, kdy dlužník nemá žádný majetek, kterým by bylo možné dluh pokrýt, respektive jeho hodnota není dostatečná ani na pokrytí nákladů exekučního řízení. Co je pro zastavení exekuce Musíme si dát Vladinu pro nemajetnost podstatné. Musí být zjevné, že exekutor v rámci exekučního řízení provedl skutečně všechny úkony, kterým mohl zjistit majetek dlužníka. Upozornění: pokud je dlužník ve spolubydlení u někoho, například u rodičů, může exekutor při zajišťování majetku označit veškeré vybavení za majetek dlužníka, i když mu reálně nepatří. Zákon umožňuje třetím osobám takovou skutečnost ukázat, nicméně v praxi je to často prakticky nemožné, neboť málo kdo si uchovává účtenky či jiné doklady od veškerého vybavení. V důsledku tak může být i tento majetek exekučně zabaven. A v návrhu na zastavení exekuce pro nemajetnost nebude vyhověno. Ono tady to všechno nebude tak jednoduchý pro. Já ti tleskám, umíš číst líp než Fedet.
a umíš číst líp než já, ale na kolikátej pokus se ti to povedlo přečíst, to nevíme, protože to máš sestříhaný, že? Adélu. Ty insolvenci se za malou chvilku vrátíme zpátky. Každopádně pokud by došlo na to odlužení pro nemajetnost, tady je celkem blbý, že Adéla prostě bydlí po kamarádkách, po přítelích potenciálně. Tady je dost blbý, že Adéla vždycky bydlí u někoho, nebo když je to ubytovna, tak je to asi ta lepší situace pro ní. Tady v podstatě píšou, že ti stačí, když se zdržuješ u někoho a nepotřebují ani náhled prostě do nějaký nájemní smlouvy nebo něčeho, což ale píšou to tady, já to nevím. Vem si, že teďka v aktuální době Adéla bydlí u té své kamarádky. Teď si vem tu situaci, že tam někdo přijde, zazvoní a řeknou: Dobrý den, my jsme exekutoři, my jsme vám právě přišli zabavit majetek, protože se na této adrese zdržuje Adéla Pulcová. Děkujeme pěkně. Máte účtenky? A exekutoři čumí na YouTube a čumí na Facebook a zjišťují, kde ta Adéla jakože přetrvává. Ne, Vladinko, takhle to nefunguje. Adéla má trvalé bydliště v Mikulášovicích, oni půjdou po Mikulášovicích, majitel, jestli z bytu odhlásil, on má právo jí odhlásit, jakože jeho ten byt v Mikulášovicích, já nevím, jaká je to adresa, a může ji přehlásit na obec. Jo. Je to poslední adresa, kde má trvalé bydliště Adéla. Jestli se to změní nebo nezmění, to je jedno. Majitel ji přehlásí prostě na obec a tím to končí a exekutoři prostě vidí obec. Poslední adresa třeba ty osoby, o který se bavím, byla tady v tomto bytě, fakt je to už hodně dlouho. A jako... Ne, i kdyby se tady ta osoba jako přetrvávala, a oni si to třeba zjistí od sousedů nebo takhle, jo, oni fakt jako, když už to je k tomu, když už to fakt trvá dlouho, tak oni fakt vyšlou člověka a ptají se aj jako po sousedech, jestli tady ta osoba přetrvává. Ne, nepřetrvává, ale to je jakože běh třeba na rok, jo, než oni zjistí. Ale Adéla v tom rytmu, jak rychle mění jako ty ubytování, nebo ty lidi, nebo ty kamarády, tak jako ty exekutoři, jako, proč by to dělali? Proč, jako... Oni nebudou běhat jako tamhle, že ty řekneš, že na YouTube, ty řekneš na YouTube, ale ona bydlí tamhle, ty vole, běžte tam, ty vole, exekutoři nevezmou auto, ty vole, nevezmou toho Forda, ty vole, a nepojedou tamhle, ty vole, přes půl republiky za nějakou kamarádkou, kde možná Adéla přebývá. Ne, nikdy. Takže lidi, kdo ubytujete Adélu, buďte v klidu. Nic vám nehrozí. Nesmí tam bydlet díl než rok nebo 2 roky, jo, ale jakoby stejně, prostě má trvalý bydliště v Mikulášovicích, trvalý bydliště přehlásí tamhle na obec a jako hotovo. Nedej bože, aby Adéla zmizla do zahraničí, jo. To už nevypátráte vůbec nic. Adélo, odstěhuj se na Slovensko a máš po exekucích, máš po všem. Tam si můžeš vydělávat, můžeš tam mít bankovní účet, žádná spolupráce mezi státama zatím nefunguje. Nevím, jak dlouho to bude, ale když budeš vydělávat na Slovensku třeba, nebo ve Španělsku, mi španělský Adélo, tak jako budeš v klidu, jo. Nic se ti nestane, nikdo ti nic nevezme, prostě ty státy takhle nespolupracují. Já jsem tady na jižních Čechách, bydlím u hranic s Rakouskem, mám tady spoustu kamarádů, co v Čechách jsou prostě v exekucích, ve stračkách, všechno. A v Rakousku berou 2000 € a jsou vysmátý. A nikdo jim nic nemůže. Všechno mají napsanou na partnerku nebo bydlí na obci, ale žijou si tak, jak si žijou. Tak to prostě funguje. To je realita, Vladěno. Ne, že za mnou, já si sem vezmu třeba Adélu jako na týden a najednou tady budou klepat exekutoři. Takhle to nefunguje. Vůbec. Máš trošičku to, jakoby, nevím, zkreslený pohled na to. Mohla bych je vidět. Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Máte sklep a mohla bych ho vidět. Hele, směle do toho. Sklep měl Jimmy, jo? Co si budem. Vemte si tu Adélu domů, zažiješ to, co jsi v životě nezažil. Když tam bydlet prostě bez televize, bez gauče a se švábama na zemi. Vrátíme se zpátky k té insolvenci. Zase ty vole, proč ty vole, člověk v matce tady kritizuje, budeš bydlet se švábama na zemi, vemte si tu Adélu. Mám tady šváby? Nemám. Mám tady Frankovu hlavu, vole, ta mi tu zůstala po Adéle, ale šváby tu fakt nemám. Nebo počkej, možná něco mě tady svědí, ty vole, počkej, ty vole. Ale to je kozel, to není šváb, ty vole. René, měl se víc učit na přírodopisu. Jo. Já mám tady to usnesení už jenom kvůli tomu, že to je dost citlivý, pro YouTube dávat nebudu. Každopádně všichni si to můžete ofiko najít na justici.cz, je to tam úplně. Jo, protože zpeněžení, že jo, nechceš dostat strike nebo takhle. Ale všechny reakční kanály to tam dali, jo, jenom Vladěnka prostě, která má všeho dost, která je absolutně v pohodě, prostě připosraná, co nejvíce dá, ty vole v masce schovaná, nemůže dát veřejnou listinu na YouTube, protože nedej bože, aby dostala strike a aby přišla o veškeré příjmy,
úplně krásně dohledatelný, případně na jakýkoliv skupině na Shopaholic Adele. Usnesení blablabla, spisová značka Adela Pulcová, to nás úplně moc nezajímá. Píšou tady teda schválené oddlužení. Dlužnice Adela Pulcová je oprávněna podat návrh na povolení oddlužení. Je oprávněna podat, takže tady to usnesení ve finále ještě jakoby tolik neznamená. Soud schvaluje oddlužení. Tak samozřejmě jako teď už je to na Adele, jestli podá tu žádost o to oddlužení, už to má jako předsouhlasený nebo předschválený, a nebo nepodá, jo, to už je jsem na Adele. Podívejte se na Cicera. Cicero to dneska rozvedl jako, že poprvé dneska jsem si krkl. Cicero to rozvedl docela hodně dobře. Za mě je to člověk, který tomu mohl asi co nejvíc jako možná říct. I když já vím, že spousta lidí nesnesete Cicera, spousta lidí nesnesete mě, ale těch spousta lidí, co mě nesnesou, jsem ani nedokoukali, takže je mi to jedno, ale ty, co jsem dokoukali, mrkněte na Cicera, který to docela dost jako jasně rozklíčoval, o co se tam jedná, jo. Dívejte se nějaký 20-30 minut, díl to nemá smysl, pak už jsou tam hovna. Dlužnice Adely Pulcové plněním splátkového kalendáře se zpeněžněním majetkové podstaty. Soud ukládá dlužnici, aby do podání zprávy pro osvobození platila nezajištěným věřitelům prostřednictvím ustanovené insolvenční správkyně, jasně, což jsme si tady říkali i dneska, že Adela už druhý měsíc nezaplatila, vždy k 20. dni měsíce ze A to nevíš, jako, ale jako domníváš se. Ale já si taky myslím, že to nezaplatila. Jo. Z čeho? Jo, Virgo jako velký sponzor, velká podniženka. Nevím, jestli jí to zaplatil nebo ne. Ale co tak já vím z těch informací, které se ke mně dostaly od mého důvěryhodného zdroje, který už byl od Adely zablokován a už nemám důvěryhodný zdroj, tak myslím, že nezaplatila. Svých podnikatelských příjmů, které získá po schválení oddlužení. Podnikatelských příjmů, ty vole, to žebrání na TikToku. No, hele, nebudem to komentovat. Ale žebrání na TikToku, žebrání na YouTube, je to stejný. Je to stejný, Vladěno. Je to úplně jedno. Jako, já vím, že vy tady furt jste taky nad lidi, jste prostě ty nejlepší, co říkají pořád pravdu, nedotknutelný. Když řeknete hovno, lidi vám to odpustí. Já řeknu hovno, lidi mi to neodpustí, jo. Tak jako, tak to prostě je, no. Ale jako žebrat tam, anebo tam je absolutně jedno. Činnosti, žebrání na živnost, ty vole. Adela má teda platit minimální nevratnou částku ve výši 11 500 korun. To je vlastně ta zálohová splátka. Úhrada první splátky je určena na den 20. června 2025 a příjem, z něhož musí dlužnice uhradit první splátku, je její příjem z podnikání, z důchodu, vyplácený plácem. Já nebudu se rozvážňovat, prostě je příjem z podnikání a vlastně příjem nebo výplata invalidního důchodu, to tady píšou. Dál vlastně píšou, že jí teda no tak prostě jako ty peníze buď vyžebrá na tom TikToku, ona si je schová, nebude jezdit taxíkem, nebude jezdit do Starbucksu, nebude prostě si kupovat KFCčko, bude žrát rohlíky, přejde na úsporný režim, jako já jsem v úsporném režimu, nevypiju 7 piv denně, vypiju třeba 6 piv denně, ale prostě jsem v úsporném režimu, tak třeba Adela se přepne a zjistí, že metro je levnější než taxík, jo, ale to už je jako její boj, ale já si myslím, že ty peníze prostě vydělat dokáže i na tom blbým TikToku a fakt se vsadím, jako napište do komentářů, mám to zkusit za červen vyžebrat 14 000 na TikToku, mám to zkusit, napište do komentářů, jestli jo nebo ne, jo, jako, ale já zase nevím podle práce, jako, když budu mít práce jako relativně málo, tak zkusím fakt za červen vyžebrat 14 000 na TikToku, jestli je to reálný a to nikoho nezajímám, nemám čísla, nemám 500-600 lidí na streamu jako Adela, já zapnu stream, budu tam mít 3-4 lidi, jo, bohužel, tak to je. Teda v tom plně podporuje maminka opět a zase a bude jí teda splácet další peníze ve výši 2 500 korun. A to na základě smlouvy o důchodu uzavřené mezi dlužnicí a poskytovatelkou dne 12. listopadu 2024. A teď poslouchejte, proč pro tu Adelu to není až taková úleva. Předpokládaná míra uspokojení pohledávek nezajištěných věřitelů s ohledem na schopnosti, možnosti a majetkové poměry dlužnice se určuje ve výši 100%. To znamená, že Adela veškerý svoje dluhy musí zaplatit. Ne čas. Ale Vladěno, ono je to pořád lepší. Pořád je lepší do insolvence zaplatit 100%, než jít jakože do té exekuce a by ti nabíhaly úroky. Ale teď tam má necelých 500 000 a třeba za ty 3 roky, kdyby byla v exekuci, tak už tam bude mít 1 000 000. Takhle za ty 3 roky tam bude 500 000. Pořád je to výhra. I když je to 100% pohledávek, pořád je to výhra a nemá tam ty úroky. Mysli na to? Dluhu. Všechny dluhy musí zaplatit. V celkové výši 462 974 a nějaký halíře. Průměrná výše. Jo, to jsem rád, že jsi to řekl, jo. Já jako lobotom z TikToku jsem vám řekl, jak to prostě je. Jako pořád lepší do insolvence na 100%, než si nechat běžet úroky, exekuce a tak dále. Ale jako u Adely je to uprdele, ona jako nemá žádný majetek, by nic nesebrali.
píše měsíční splátky, tak musí být 14 000 korun. Asi haha. Tady se v podstatě celý večer řeší na skupinách, že to Adele prošlo, jak je to možný. Což byla taková ta moje první reakce, dokud jsem si vlastně nepřečetla celý to ustanovení a dokud jsem to nezačala celý řešit, protože mě vlastně tyhle ty informace přišly dneska ve velice nevhodnou dobu, kdy jsem to musela si o hodinu odložit. Každopádně Co pak měnila si vložku na záchodě, nebo jako, proč jsi tak toxik? Jako? po přečtení toho ustanovení asi každému z nás dojde, že tohle to úplně není šťastná cesta, že jo. Celá rodina, tím myslím teda maminku se sestrou, všichni si mysleli, jak vyjebou se státem. Ve finále vyjebal stát s nima. Což mi přijde docela vtipný, že se tady upsali vlastně. Jako vyjebal, nevyjebal, už jsem to říkal, jako pořád to není výjeb, pořád to má předschválený a pořád může hodně ušetřit, jako minimálně půl míčů za úroky, za všechno může ušetřit, jo. Teď jde o to, jak se k tomu Adela postaví. Ale Vladěna ví všechno nejlíp, protože je prostě paní Božská, tady pod maskou schovaná, ví prostě všechno nejlíp zde na YouTube. Je 2500 měsíčně, že budou A vy to všechno žerete. To je nejlíp. Ten nejlepší. Adele přispívat, no, jakoby asi jí to úplně nepomůže, víš co. A ono prd. Dáme si tady kousíček toho streamu z dneška, kde je vlastně Adély reakce, kdy vlastně zjistila, že jí tu insolvenci schválili. Lidi, vy si tak vymýšlíte, ty vole, že to není možný. Kdyby padl verdikt, tak už mám telefonát nebo e-mail. Že si tady nevymýšlejte, jo? Takže ohledně té insolvence, je to veřejně na internetu, ale já se k tomu nedostanu. Já nevím, co víc vidíte vy a já ne. Bože, to je takovej debil. Je to veřejně na internetu, ale já se k tomu nedostanu. Já nevím, co vidíte. Protože asi streamuje, ne, ty vole, ty krávo. Protože streamuje, protože má telefon před sebou a nemůže vypnout stream, aby se na to dostala. Chápeš? Chápeš? Jednoduchý. Já nevím, co tady zase ty vole děláš z ní úplně největší krávu. Já to nechápu. Prostě streamuje, tak se na to zrovna teďko nedostane. Jo? Halo, Vladěno, odblokuj mě, pojď si povídat. To je jako vy a já ne. Stačí si rozkliknout veřejnou část justice a tam to máš prostě všechno černý na bílém. Vy si tak vymýšlíte, ty vole, že to není možný. Kdyby padl verdikt, tak už mám telefonát nebo e-mail. Normálně by jí to přijali oznámit osobně, normálně by rozvinuli ten červený koberec. Adelo, pojď, my pro tebe máme novinky, ty vole. Áďo, ale opravdu to tam je to veřejně, tam nejsi. Ne. Ono stačí, když to vyvěší na internetu, ten soud a počítá se to jako doručené, i když ona nemá prostě adresu, nic, je to doručený a je to Adela, takže Adela se to dozvěděla jako relativně brzo, no, jako horší by bylo, kdyby se to dozvěděla třeba po 2-3 týdnech, jo. Takhle se to dozvěděla do hodiny. Tak se na to Počkej, oni mi schválili. Jo, schválili. Ježišmarja. Jsem na to před chvilkou koukala. Já nedám platit tolik peněz. První reakce prostě, ale já nezvládnu platit tolik peněz. Bodejť, to je člověk, který chce platit 1000 korun měsíčně pro nájem nějakého bytu. Přece nebude platit 14 000 za to, že je a že si v minulosti nabrala nesmyslný dluhy. Jako proč to po ní někdo chce platit? Jako to nechá, vy jste drzí. Normálně jste drzí. A ještě 14 000 korun. Jako podle mě si Adela představovala třeba 500 a že to bude třeba splácet 286 let. Já si stejně myslím, Vladěno, že tví sledující, jako spousta z nich jako jsou lidi, kteří mají taky dluhy. Každý má dluhy, já mám dluhy, mám hypotéku, každý má prostě dluhy. Jestli ty nemáš dluhy, Vladěnko, ty vole, gratuluju, že seš mimo systém a nemáš žádný dluhy, což já si nemyslím. Mně přijdeš zarzená, máš nějaký osobní problémy, máš velikánský problémy, proto teďkom prostě hážeš špínu a vinu prostě na tu Adelu v maximálním možným rytmu, prostě aby si vybila tu zlost, jo. Což je moje domněnka, jo. Nic nevím a jako... já nevím, jako v dnešní době je to normální prostě mít dluhy a Adela prostě jak se k tomu zachovala, tak se k tomu zachovala, jo. Je to kráva, prostě ty dluhy si nadělala, neplatila to, auto neplatila, když byla tady, ty vole, tak jenom, já myslím tohle, ty vole, říkám, kurva, běž žebrat, běž zapnu ten TikTok a vyžebrej si aspoň na ten paušál, ať můžeš žebrat, jednoduchý, jo. Ale prostě Adela má jako to myšlení trošičku jednodušší, jo, jako je jedno, co bude zítra, je to fakt jedno. Já to nechápu, jo. Jako nechtěl bych být v té situaci, abych nevěděl, co bude zítra, ty vole. Jo. Mám si zaplatit ubytování, anebo půjdu do Starbucksu taxíkem, vole. Jo, pojedu do Starbucksu taxíkem, jo, jako co bude zítra, je mi to jedno. Ne, Adela v tomhle jako je úplně jako win-win, ty vole, já to nechápu, jako, jak dokáže takhle ta holka žít. Nechápu to, byla tady měsíc u mě a nepochopil jsem to a přemýšlím nad tím, jak ona přemýšlí, nevím. Za to ty, jak přemýšlíš, Vladěno, to už jsem pochopil dávno.
Mluvá. Oni mi to schválili. A kolik budeš platit měsíčně? Nevím. Já myslím, že tam je 14 000, ale A kde to mám vzít, halo? 14 000. Je to důvod, že mi schválili insolvenci, halo? Jakoby ne, ale chápu, že Adela je jako dost pomalý člověk. Hele, každému normálnímu jinému člověku by to určitě udělalo radost a každý normální člověk dost pravděpodobně těch 14 000 měsíčně dá dokupy. Ale pořád se tady bavíme o shopaholic Adele. Bavíme se tady o dementovi, který si dovolí nesplácet ani O dementovi z TikToku, ano. Adela to dá dohromady. Já věřím tomu. Adelo, vole, jestli to vidíš, tohle video, do prdele zapni ten stream a streamuj 10 hodin denně. Ty lidi ti to naposílaj, nebuď kráva, vole, vem si metro, jezdím metrem, vole, kup si kafe z automatu, jako my normální lidi, ty vole, ušetříš to. Vím, že ty seš Adela, no, jako... Nevím, ale za mě je to strašně jednoduchý vyžebrat 14 000 na TikToku. Je to jednoduchý. Už jsem to říkal, přijměte výzvu, nebo ne, zvládnu to. povinný poplatek insolvenční správkyni, ty vole. Bavíme se tady o člověku, který prohlásí, že nebude přece ze svých peněz platit nějaký bydlení. Halo, jste se asi zbláznili, ne? Tak vysokou částku, ty brďo, když máš invalidní důchod. Nemám na to, že Protože oni tam snad započítali nějaký průměrný plat, který by Adela, co jsem z toho pochopila. Tak když se na bokínku sejde banda dementů prostě. Adela je podnikatel, je to vtipný, ale Zase, TikTok, banda dementů, říká člověk v masce, vole, který se neukáže, který prostě jako tady rádobyt, říká nějaký moudra. Jo, Vladěno, sundej masku, pak budeš jako relevantnější a možná ti někdo bude věřit. Já ti nevěřím ani slovo. Sundej tu masku. Zachovej se jako ta Adela třeba, co vyplatí filtry. Zachovej se tak. Já věřím tomu, že až ti někdo odhalí, že zmizneš. Já to nebudu, já se v tobě šťourat nebudu, to ti přísahám, to ti garantuju. Nebudu se v tobě šťourat, co jsme si psali jsme si a lidi, psali jsme si, jestli ona to zveřejní, ty zprávy, jo. No, tak je zveřejní, Vladěno, lezl jsem ti do prdele, jo, lezl jsem jí do prdele nějakým způsobem, chtěl se s ní povídat, chtěl se seznámit, chtěl se ní poznat, jo. Tak to všechno zveřejní, vole, ať se tady obhájíš přede mnou, ty vole, před lobotomem, ty vole, z TikToku ožralým, jo. Ale já ti to tady říkám, udělej to, mě to je jedno. Já žádnou zprávu nezveřejním, ale nepotřebuju to. I když jsem Adela má obnovenou nedůvěrovaný. živnost na žebrání na TikToku. No, já jsem měla taky insolvenci, mám invalidní důchod a splácela jsem 2000. Žebrání na TikToku, ty vole. Proč žebrání na TikToku, ty vole. Zkus si to ty, Vladěno, zkuste si to všichni, žebrat na TikToku. Zkuste si to. Ono to vypadá hezky, ty vole, že tam člověk sedí a dostává gifty, jo. Zkuste si to, ty vole, vyžebrat něco na TikToku. Zkuste si to, já vám strašně moc vadím. Vyžebráte velký hovno, vole. Ty vole, oni jsou všichni stejný, oni jsou prostě všichni stejný. Já neříkám, do dluhu, do insolvence se může dostat každý, ne, i třeba vlastní vinou, ale ty podívej se na to okýnko. To je jeden insolvencer vedle druhého prostě. Myslím, že tak se může Aďa streamuje, Já bych se lidi nedivil, kdyby Vladěna měla taky insolvenci. Pak by se tomu nedivil, vole, protože ten, co nejvíc kope, vole, ten má jakoby úplně největší problémy, jo. Ten, co nejvíc kope, tak jako je v těch sračkách taky, jo. A já si jenom myslím, nevím, jo, ale jako nedivil bych se tomu, kdyby Vladěna měla taky insolvenci, vole. A to by byl gól. Já se budu se s tím soudem spojit a se to dokážu platit. Už tady zase vymýšlíme taktiku na to, jak za sebe udělat brutální chudinku, protože Adela se tady nechala slyšet, že bude napsat soudu, že to je prostě moc peněz, že tohle to přece platit jakoby nemůže, tohle to po ní nemůžete chtít, halo. Nechceš to radši Ježíši Maria, tak to tam prostě plácla to tam prostě jen tak, ty vole. Já tolik platit nemůžu, já napíšu soudu. Ty tam plácla prostě v reakci na to, co se právě stalo, co se právě dozvěděla. Zjistila, že má platit 14 000, ty vole, tolik já nemám. Já bych to řekl taky bych řekl, nemám tolik, vole, napíšu soudu, jo. Ale tak jako ono si to musí trošičku rozdržet v té hlavě, jo. Chvíli to potrvá, Vladěnko. jsem viděla, aby ti neslušili úplně. Já to na to neviděla. Když do té insolvence strčím celý svůj důchod, mám taky pro sebe. Adela by to vydělala, kdyby nebyla hloupá a líná. Vem si, že má zaprdelý dotace od chlapu. Fajn. Stream zapne sotva 2krát do týdne, kdy si vyžebrá pár stovek. Ruce, nohy, má zdraví. To, že nemá zdravou hlavu, to tě v práci nelimituje. Tak budeš prostě třeba tamhle kydat hnůj, nebo vyndávat nějaký zboží na krám, nebo já nevím, 14 000 měsíčně, no to nemám ani důchod, no to nebudu moc chodit na kávičky do Starbucksu, kdo mě bude živit, halo. Tady si prostě ideálně zajistit nějakýho borce, ideálně nějakého starého dětka, kterýmu to je jedno a čouhá mu parte z kapsy, aby to za tebe prostě platilo. No, abys to nemusela. Mě by zajímalo, co děláš ty, Vladěno, ty kydáš ten hnůj, nebo jako pracuješ, nebo jedeš jenom ten YouTube? Odpověz. Platí těma kelímkama ze Starbucksu, že jo? Ona to bude hrát prostě, ona to bude hrát na to, že je chudinka, že platí tolik a tolik, že jí příspěvky na bydlení nedají, protože tohle to všechno zkoušela, že jo, příspěvky na bydlení a nějakou hmotnou nouzi, něco v tomhle smyslu. Adelo, jsi podnikatelka na sociálních sítích, tak se kurva snaž. Tímhle tím stylem, co tady můžeme slyšet od Adele, si myslím, že jí Jako to teďko jako souhlasím. Adelo, snaž se, zapni ten stream a žebry, jako nic jiného neumíš, nic jiného dělat nebudeš.
Tady se najdi si práci, běž makat. Adela makat nebude. Vy všichni zase, Facebook, YouTube, ty vole, TikTok, všichni posílají Adelu do práce. Jakmile Adela si najde, nebo by si našla nějakou práci, tak zase všichni, vy jste zaměstnali Adelu, vy jste jí prostě to vzali, ty vole, to nemůžete, hodnocení, dolů, hodnocení na Google, hned, bum, dislikey a tohle. To prostě není reálný, Adelu nikdo nezaměstná, nikdo svéprávnej, prostě Adelu nezaměstná. Kdyby to byla tajná firma, ty vole, tajná nebo chráněná dílna a takhle, ne, nikdo si to nelajzne. Když všichni radíte, najdi si práci. Kdyby si ji našla, tu firmu to položí. A říkám to znova, kdyby Adela šla do Škodovky, položí to i Škodovku, ty vole. Prostě ne. Adela prostě pracovat nemůže a nebude. V zahraničí možná, ale v Čechách ne. Na Slovensku nevím. Stejně za nějaký třeba 2-3 měsíce tu insolvenci zruší. Nemám taky prostě na jídlo a takhle. Musíš rozjet třeba já nechci. Já bych měla peníze, jenomže já nemám teďka kde bydlet. Nemám trvalou adresu, kam bych si jako to nechala udělat, protože oni mají Google. A tak trvalou adresu si vůbec nedělej, Adelo. Nech to těch Mikulášovicích mě v piči. Nebo počkej, co jsi tam myslela? Počkej, mě má od Google přijít nějaký kód, ale jelikož nemám bydlení, trvalou adresu, kam mi to přijde, tak mi to nepřijde. Ne, já ti to nebudu. Má přijít nějaký kód? Lidi! Mně dneska přišel dopis tady od Google na můj Google AdSense. Dneska od března jsem žádal a přišel dneska. Mám ho tady. A co by Adela za to dala? Sorry. Vysvětlovat. Já ti to nebudu vysvětlovat, já ti nebudu radit, nikdo jí neraďte, prosím vás, to je strašný. Poslední adresu, kterou vlastně zadávala na Google AdSense, byla Česká pošta v Jablonci. Já se nebudu zrušovat vůbec kvůli nějaký YouTube. No tak dobrý, no, tak jako jakmile to přijde do Jablonce, tak si tam může dojet, nebo já nevím, jestli tam má dosílku. Asi myslím, že tam má dosílku. Když bydlela tady u nás na Lipně, my jsme jí udělali dosílku z Mikulášovic sem k nám na Lipno. Jo, nevím, na jak dlouho si to udělala, jestli na půl roku nebo takhle, ale předpokládám, že si možná udělá dosílku se z Mikulášovic tam do Jablonce nebo takhle, a může si to udělat i z Mikulášovic zase do Prahy. Prostě dosílka, jo. I to přepošlou. Tady je docela zásadní to, že ten YouTube by ji uživil. I kdyby točila nějaký hole nebo prostě nějaký bizarní videa, ona by si z toho vydělala poměrně hezký peníze, tak aby měla na tu splátku, na tu insolvenci a tak aby jí ještě něco zbylo. Adela ti tady na to všechno řekne, že nechce, že prostě nebude. To je zase pravda, no. Mně nebudete říkat, co mám dělat. Ale Adelo, jo, jako bohužel je to Adela, nebo díky bohu je to Adela a tohle s tím může zachránit. Jako její jméno, její přitažlivost prostě pro ty lidi milují bizár, lidi milují Adelu, nesnáší Adelu a prostě lidi by na to čuměli a věřím tomu, že i ten YouTube jako by uživil. Škoda toho, že zrušila prostě ten svůj YouTube kanál AdSense, kde měla 27 000 měsíčně pasivního příjmu. Nebyla by tam, kde je, ale děkujeme Martinovi Sladkýmu, tamhle z Mikulášovic, co to zařídil, no. Jako hejtři skákají radostí a lidi, co jako Adelu ještě mají trošičku rádi, jako jsou v piči z toho. Mě to taky mrzí, fakt mě to mrzí, protože takovouhle chujovinu, kdyby ona věděla, že se to nedá obnovit, tak by to v životě neudělala, jenomže ona nevěděla, že se to nedá obnovit, jo. Škoda, no, to je jako největší pičovina v životě, co Adela kdy udělala. Smazat ten YouTube kanál, pasivní příjem a AdSense. Bude a čeká, co jí spadne samo do klína. A nebo ona spadne do klína možná za nějaký poplateček, já nevím. Neumím si představit, jak to Adela tady za té situace. Můžu spadnout já tobě do klína. Ještě jsem v bloku, vole, že to neuvidíš, nebo že se mnou bavit nebudeš už. Kdy nechci a nebudu, jako chci splácet. Nezbyde mi z důchodu nic, já mám 9 000. Jsi podnikatelka. Adelo, jsi podnikatelka. Takže budu očividně bez jídla a bez všeho. Tak si třeba chcípnu. Já se omlouvám, ale tyhle ty výmluvy věčně, že něco nejde. Do prdele jsou tady mámy samoživitelky. Nedávno mě psala jedna, že někde potkala maminu s dětskama v autě, která rozvážela foodoru. Kdyby tam byla vidět aspoň nějaká snaha, nebo aspoň na těch sociálních sítích nějak normálně fungovala, nebo aspoň teda pravidelně. Já jsem se zase rozvážnila, ale Adela by si nezasloužila nic jiného než kopačku.
aby se trošku zpamatoval. Jo, ale Vladěnko, nic ti nebrání, jsou srazy, teďkon v letě říkala, že bude ve Žlutých Lázních, můžeš přijet, rádi tě uvidíme a můžeš tu kopačku do ksichtu dát, jenomže to se nesmíš bát o svůj prdel, vole, o svůj ksicht, o svůj obličej, ty vole, aby tě náhodou někdo nepoznal a nepřijedeš, to jsou zase planý keci, planý sliby a Vladěnko, jo, zůstaň si u toho, u těchto z těch slibů. Sundej masku a pak se bav, ty vole, to v takýhle věcech. Já ti pomůžu. Další zachránce. Není problém. Ale co když začneš točit třeba jak reakční kanály na tebe natáčí, tak začneš natáčet na něco. Já nechci dělat reakce. A tohle mi třeba přijde jako bezvadný content. To by byla nekonečná studnice, každý den beef na toho. My bychom tady nemuseli už nic vymýšlet, chápeš to? Já bych tady udělal na všechny, co ty komentáře, takový DC, ty se to pochvalit. Říká Cčko, co s otevřenýma ušima dochodilo základní školu, ty vole, vyšel z 8. Co? To jsem nechtěla říct. Já Dobrý, tak já tady lobotom, ty vole, z TikToku, ty vole, taky mám jenom Gimpl, ty vole, byl jsem na VŠE, ale jakoby, na to jsem se vysral kvůli rodinný situaci, ale jako Gimpl s maturitou mám třeba, jo, ale jsem ten dvouciferáček tady z TikToku, jo, jako co si budem, jestli by si Adela udělala reakční kanál, asi by to bylo dost materiálu, neříkám, že ne, jako mohla by být sranda, no. Ale tak jako, to říkala i o mě Red Foxka, René, udělej si reakční kanál, zkus to, jak je to těžký, jo, nikdo tě sledovat nebude, budeš nezajímavý, budeš všem uprdele, jo, jsem, ale ono to chvíli potrvá, lidi mě nesnáší, lidi mě nenávidí, jo, jsem tady měl u sebe tu paní Adelu, na druhou stranu mám s ní určité zkušenosti, vím, jak funguje, znám ji osobně a za mě je to docela jako dobrá přidaná hodnota, o který tady já můžu povídat, i když spousta lidí to nepřijme, jak o ní mluvím, ale já o ní mluvím jako o člověku, i když prostě mám celý život skurvenej kvůli ní, tak prostě pořád je to člověk a pořád vím, jak ona fungovala, jak funguje, nevím, jak přemýšlí, protože mě pořád dostává do kolen, ale jakoby zkušenosti mám daleko větší než tady všichni ostatní. Já naprosto zbožňuju tyhle lidi, co machrujou, prostě já bych tohle to zvládnul, samozvaný právníci všude. S takovýma se Já zbožňuju taky lidi, kteří machrujou, samozvaný právníci. Vladěno, co seš ty, ty vole, člověk v masce? Samozvaný právník, samozvaná, ty vole, vymachrovaná, ty vole, ženská, no a nemůžu říct, čupka říct můžu tady na YouTube. Samozvaná princezna růžová tady, ty vole, co má vždycky pravdu, namachrovaná. Ne, za mě tvý argumenty, tvý slova nemají žádnou hodnotu, protože se za ní stydíš, co tady říkáš, stydíš se za to, bojíš se za to, co tady říkáš a bojíš se následků, kdyby někdo odhalil tvoji osobnost. A zatím si stojím. Kdyby ti někdo odhalil, tak takovéhle věci neříkáš a dělat nebudeš, jenomže jsi skovaná pod maskou, tady tou růžovou plenou, ponožkou a tak dále, tak tady můžeš vyskakovat, štěkat a machrovat. Ale každý rozumný člověk si uvědomí, že seš prostě jenom, nevím, takový komický obrázek tady na YouTube, no. sypal pytel a pak by se borec tady rozsypal po jediný reakci, kterou by na něj Vladina udělala a už by se tady v životě neukázal. A co mi to pomůže, když to vyplatu si... Asi jo. Spousta lidí by se rozsypalo z toho. Já jsem se taky hodněkrát rozsypal, co jsem viděl reakce na sebe, ale vždycky jsem se zdvihl, vstal jsem a říkám, bude líp. A teď jsem tady a dělám reakci na toho člověka, co na mě dělá reakci. A ten člověk, co na mě dělal reakci, co mě nesnášel, co mě hrotil za to, že jsem byl se strupinou, mi uvěřil. Tamhle tu píčovinu třeba, že jsem jí napsal, že jsem mrakomor líbal s Adelou. Prostě chápete to? Ona mě hrotí, točí reakce proti mě, tohle nesnáší mě a najednou já jí napíšu z prdele, vole, jo, ona brala jako relevantní, jako zdroj, jo, jako každýho, kdo jí co napíše, je to prostě 100% info, ty si ode mě, nebo tamhle od Lojzy, nebo tamhle od Blanky, nebo od Lucky, nevím, Andrejky, Pepíka, všechno je 100% údaj a já to nechápu. Hrotí a stejně mi uvěřila, jo, že je to pravda. Ale tak jako má masku, co jí budeme za zlý, jo, stydí se za sebe, ta osoba se za sebe stydí hodně.
nedostanu. Tak jedině k někomu nechat tu Nebo adresu. si někdy domluvit, to bude dělat. Ne, já jsem musím promluvit ještě s tím soudem, já nedělám 14 000 krát tohle. Tady si ji snaží zase ty její zachránci, což nechápu. V podstatě předkládat varianty toho, jak by to šlo udělat. Můžeš mít YouTube s někým, jasně, to je varianta. Můžeš YouTube dělat takhle, nebo můžeš dělat tohle. Adela, ne. Samozřejmě. A i TikTok můžeš napsat na někoho jiného a ty peníze si můžeš poslat vždycky na někoho jiného a prostě český stát na to nepřijde. Domnívám se, jo, jako, nevím, ale jakoby, když budeš mít zablokovaný exekuční účet, tak co uděláš? Napíšeš to někoho jiného, jo, má to tady nemálo reakčních kanálů, nebudu jmenovat zase, jo, ale všechny reakční anály jsou tak důvěryhodný, že prostě nikdo to neví, ví to všichni, ale prostě každý to ignoruje, jo, tamhle tam ten, to má přes někoho jiného, tamhle tam ten reakční kanál, to má přes někoho jiného, tamhle tam ten reakční kanál, taky přes někoho jiného. Všichni to víte, že jsou v exekucích, že jsou ve sračkách, že mají problémy. Já si myslím, že TikTok lobotom, TikTok dvouciferák a YouTube dvouciferák, YouTube reakční kanál, OK, pro vás je YouTube něco víc, pro mě je to úplně to samý dno, ten samý odpad. Já jsem odpad, já se za to nestydím, vím, jo, byl jsem odpad na TikToku, tamhle jsem šermoval s hajzlovým zvonem a co jako, nestydím se za to, já to přiznám, ale vy jste nad lidi, ze sebe děláte nad lidi, ale jste stejný sračky jako ty lidi na TikToku, absolutně, do jednoho prostě, no vole, já už nedokážu mluvit, já mám plný močák lidi, odpuste mi to. Ne, já si prostě musím promluvit s tím soudem, že to takhle nejde a že já na tady to nemám prostě peníze. Ještě příspěvek na bydlení bych chtěla ty vole a všechno platit, no jasně, jako vždycky, že jo. A ještě může přijít s tím. No jasně, vole, tak to byla její první reakce do prdele, tak co tam má říct, ty vole, mezi tolika lidma, ty vole, 170 lidí na streamu, tam okýnka, ty vole, tak co má říct, Ježišimaria, ty vole, smrdí mi pod paží, ty vole, musím to řešit se soudem. Chce zpátky, no tak to bude úplně golden, ty vole. Adela tady nikdy nedodrží to, co má a myslím si, že tady ten celý výmysl jí a její rodiny jí spíš jakoby uškodí. I přesto, že si pořád trošku myslím, že ta Adela má smlouvu s ďáblem, tak pořád mi po tom všem, co jsme tady dneska řešili, přijde tady ta varianta, co se vlastně stala, tak asi jedna z těch lepších. Takhle tady má prostě danou povinnou. Jako má to povinný, jo? Počkej, nechám jí mluvit. A je dost reálný, že z té Adely nějakým způsobem ty peníze, aspoň část těch peněz třeba nějak dostanou a budou v podstatě moc pokrýt aspoň nějakou část těch věřitelů. To si myslím, že se jakoby úplně nestane, protože Adela prostě takovou raketu platit nebude, už to tady říkala asi 10krát. To jsem se tady Jak jsem říkal, kdyby šla do exekucí, nic se nestane, byla by na tom líp, jo, protože nikdo nic nemůže, nikdo nic nesebere, účet, OK, důchod, invalidní, nemůžou sebrat exekutoři. Do konce smrti s tím může žít, jo, do konce života teda. Tady insolvence, bude muset zaplatit 100% dluhu, ale nemá úroky, má chráněný účet, nic, jako, nevím, 0 od 0 pošlat, jo, jako, když to Adela platit nebude, nic se nestane, když to platit bude, tak jako potom po 3 letech jako může začít nový život, jo, ale s kým, proč, jako, proč by to dělala? Já si myslím, že se na to může absolutně vysrat a může takhle mávnout rukou a co, jako, když bude bydlet tam, nebo tam, nikdo nikomu nic nesebere, Adelu nedohledaj, respektive dohledaj, ale nikdo za ní nepojede a jako Adela bude vysmátá pořád, jo. Za mě je to strašná komedie, zbytečná, celá tahle insolvence. Tady tak ještě dozvěděla, tak celá tady ta skupinka lidí, co je okolo Adély, tak se dohodli, že by chtěli Adéle udělat sbírku. Je to taková veřejná, neveřejná informace a v podstatě, když jí schválí tu insolvenci, tak by to mělo probíhat hodně podobně, jako to probíhalo tenkrát u Jimmyho. Udělá se tam darovací smlouva a Adéla by se tím pádem zbavila dluhu úplně. Jenomže Adela není Jimmy, Adela nemá trošičku tu inteligenci, neříkám, že Jimmy má to IQ 132 nebo kolik tvrdí, ale jako má aspoň nějaký jakoby kritický myšlení a dokáže s těma lidma pracovat, což Adela nedokáže a tohle to jako asi neklapne jako nějaká sbírka, jo, pro Adelu. Jo. Udělá to Jimmy pro ní. I kdyby teď Jimmy přišel, uděláme sbírku pro Adelu, tak věřím tomu, že Jimmy by to vybral pro Adelu, jo. Ale Adela sama o sobě prostě to neudělá. Jimmy je trošičku někde jinde. Tím mu nelezu do prdele, mám ho v bloku, nezajímá mě ten člověk. Mám na jazyku úplně hezká slova. Haha. No, uvidíme, jak tady to celý bude vlastně pokračovat. A nebo mi dejte vědět vy, jak si myslíte, že tady to celý bude pokračovat. Mějte se krásně, pokud se ti video líbilo, budu ráda za odběr, like a budu se na tebe těšit někdy u jiných. Budu se na tebe těšit někdy u dalšího videa. Jo. Dobrý. My děkujeme tyhle zamaskovaný paní, slečně, která se sebe stydí,
která se stydí za to snést určitou kritiku od někoho a radši ho zablokuje, než aby jako řekla, jo, možná máš pravdu nebo ne, ale OK, jo, jako zachovala se prostě jak malá Adela, úplně stejně, za mě je to odpad, jak tadle, tak tadle a co si budeme dál. A kdo se dodíval až sem, 53 minut, to je dobrý. A já, když jsem viděl ty Strážcové videa teďkon, vy všichni chcete reakci na Strážce, on má hodinový videa, já mám teďkon 54 minut. Jako fakt jako vyčerpaných. Já jsem vyčerpaný z toho, když jsem reagoval tady na Vladinu. Mám 54 minut a Strážce tam reaguje na streamy Adély, prostě jo, opakuje. Já nevím, já jsem to slíbil. Strážce bude, ale až budu mít prostě tu mozkovou kapacitu na Strážce vstřebat. Že tam jsou dvě jako záporný. Adély stream a ještě Strážce, jo. Ale lidi, mějte se hezky, dokoukal jsem, odběr, like, follow, komentář a nasdílet to, prosím vás pěkně. Mějte se hezky, čus, papa, ahoj. A počkej. Tak. Teď byl koment, že strašně moc krkám. Já říkám, ke mně to patří. To je moje znamení.